Dobrý den, vítám vás u nového videa. Využívám dnešního zajímavějšího dne, protože jak je škola a já mám ty školy sakra hodně, jsem na třetím ročníku, tak není vůbec čas na koně a už vůbec ne na vlogování. Takže využívám toho, že dneska je sedět něco zajímavějšího a dnes jede se mnou na koně táta s Beátkou, s mojí mladší ségrou a jdou oba jezdit na Berta. Tak jsem na to moc zvědavá, táta dřív totiž jezdil. Jezdili jsme spolu na výšky, když jsem byla malá a byli jsme docela jako tým výškovej. Tak jsem na něj zvědavá, protože už podle mě nejezdil dlouhý roky. Fakt se těším, bude to sranda. Takže teď za nima jedu a dáme si z toho vlog tedy. Takže šup na intro! Já jsem vzal teda vodu, no, magnézii. My budeme opravdu všichni velmi sladění. Jak bys zhodnotil svůj outfit? Já jsem se hodil, co jsem našel. No, takže rady jsme po ladění. Ještě byla s náma ladí, a ještě... To mám ještě ze saliny, tyhle boty. Čepice. A překvápko, co má Berta na sobě? Otec se. Nemůžu jít vepředu. Já nechám Miku řídit, ale bude zádu, jo? Já budu vedle ní. Klamá. Vrátka. Ona se prostě zalezla. No, ale jo, jo. Tak tě vyhodí. No, mě hezky. A už je na tebe. No. Já potřebuji vedle Miky. Proč? Jako proto, že kdyby začal pršet. Musíme počkej, musíme to vymyslet lík. To přijela na koně hlavně kvůli číčám. Teď koncem rozhodla, viděl nějakého kocoura, to byla jako malá puma. Jako ten černý. No takže jdu zaúkolovat tady, pomůžou mi tam nanosit věci, čekáme, než Ber se zavře z výběhu a půjdeme připravovat. Ten hlavná hrozně jako. Z toho to lítá. Tak ještě víc z něj lítá prach teda. No, on je hrozný prach. No, počkej, čí sestřenice? Tvoje? To tam nedám do toho, to už nemusí natáčet. Dečka, Dečka je to samý nebo ne? Dečka je podsobová a Dečka je pásivní, nebo odpodsobací. To jsou takový různý druh. Tak to se dělá. Jo. Trošku mě děsí zvuky. On není vidět, on je hrozně malej. A teď chci mít obrovskýho psa. Smrky vždycky chtěl mít obrovskýho psa. Nebo mě vždycky povalí, já se jako třeba on, když se jdeš na židli, tak on na tebe skočí na tu židli prostě. A to prostě tě povalí. Kolikrát už mě normálně schodil na zem a úplně lehl si na mě. Přivezla mi Bára vodní, jak skončila moje ségra Bára, skončila vlastně s koňma. A už nepracuje s koňma, tak mi dovesla její westernovou deku, která je sice používaná, ale super kvalitní. Bátka se mazlí. Ta Bára už jsem sekla úplně, úplně no. Dá s Bertem se nastavit. Ještě jednou mi to ukáž. Tady je to drbací stanici.
Pocity? No to je smíšené, se tomu přesně říká. Jdeš po dvou letech na koně. Super po dvou letech, no. Měli potřeba. Ještě, že máš malého koně. Prostík, taky to robím na ježdě, no. Přesně. A to už toho napadal víc než já skoro. No, tak jo? To no to bych zase, já jsem padala ze Sagara, takže... No jo, ale to byly jiný vejšky, ty ne. Snad ti nebudou, uvidíme. Prodloužíme, když tak, až budeš na koni. Je takový hodně tupej na pobídky, takže ho tam občas musíš dokopat a zatáhnout. Vlastně, já jsem zvyklý na tu anglickou vzdu, tak asi dobrý. A počkej, a pobídky jako stejný jako v Anglii, jo? Jo, sedni si jako na zadek hodně, no. Ať tam seš uvolněný. No a netahej ho u toho jakoby zpátky, jako povol mu to. No. A klidně ho tak jako trošku tak nakopni, no. Musíš být konstantní, vytrvat. Uvidíme, jak se bude chovat tady v tom jeho oblíbeném rohu. No, okay. Klidně mějte jen jako kruh menší, nemusíš jít až na stěnu, jezdit jak jako kolem mě. Tak a zkus naklusat. Povol mu tu otěž. Tak a sedni si hezky na zadek, patu dolů. Nepředkláníš se. Sedni víc si jakoby zakloň, sedni si na zadek. Dej pánev pod sebe a hejbej tam tou pánví. Předkláníš se ještě, dej si tu patu dolů. Povol mu otěž. A ještě víc na zadek. Ramena dozadu, uvolni se v těle, užij si to, zrelaxuj. A zkus přejít do kroku, řekni mu krok. A nakopni ho tam prostě nohou, fakt on je na to tupej. Jeho to nebolí jako, on má ten pupek. Tak a zkus do kroku. Ať jde, ať šlepe. Krok. Tak a pak zase naklusej. A klus. Na zadek si sedni, zakloň se. Tak, lepší. Pobízej. A krok. Já povel až potom, co to udělal. Zkrať si jízdárnu, udělej si zatoč dřív. Zkus tam udělat kroužek malej. No, nevím. Zkusit udělat malej kruh teďko. Povízej. Nedávej tu ruku tak nahoru a takhle je klidně zatoč takhle. A dovnitř takhle, udělej malej kruh. A bude klus? Bude asi. Na kruh zatoč si. Tak, paráda ještě. Tak, super, to je moc. A teď jít rovně. A tam si můžeš zkusit naklusat takhle. Koní. Máme neskutečný pozadí. Pomalu koni. Jo, jako pomalu koni. Chyt si ho za tu hutíš. Koni. Tati, šustíš, kůň se bojí. Teď dostaneš pachání. Berte ho, tak. Běž. Bojátka mi jde pomoct udělat žrádlo a to bylo takovou zajímavost o Bojátce. Jak padne večer, tak ona chytá druhý dech a začne být hyperaktivní. Až jako když padne večer, když má jít spát, tak začne být hyperaktivní, už tam je to krabička. Toť Bojátka, prosím vás, ona se vám tady možná předvede dřevem. Ale to je moje práce. Ne, není. Kolik jsi celžila? 20 kilo. To já jsem těžká. No tak jako snad nebudeš stejně těžká jako pytel žrádlo, ne? Jsi člověk, ne pytel. Máš ráda skořici? No. Tak koukej. Já jsem nechtěl spávat. Je to skořice?
takhle dva kousky a kousej to, dokud nezačneš cítit kořici. Cítíš to už? To jsi si to domů, jo? Já bych si to hrozně chtěla dávat třeba do mysli. Do kuliček s mlíkem. Takhle. Ty z kořice akorát nemletá. Hrubě. Na kousky. Nějaký hořký. To si beru. To máte Bertovo. Pojď sem! Kam jdeš? Krádeš. Jde mi to ukradla, ty vole. Pojď sem! Kde seš? Požíráš mi z kořice někde schovaná. Bélo! Halo, kde seš? A kdo by mi měl říct, jako, že mám halo, háre, jako ty už mi to řekla. Ne, nějaký psycholog, to ty musí jako vyjevit, doopravdy jako doktor. Já jsem si já sám zase. Aha, a kolik je zdravá? Po přírodní, cejlonská, tam jsme byli. Na Svílance. Aha. A přesně takovouhle jsme ochutnávali, akorát to byl fakt celý klacek, ne, jenom taky kousky, a úplně jsme kousali do toho klacku. Musou být zajímavé. No. Byli jsem se koukat na to, jak se vyrábí z kořice. No to on jí z kořice, jo, on mi jede z kořice. To je doplněk stravy na hubnutí. On mi to krade, jo. No, ty to kradeš jemu. Ne, to on krade mě, to je moje. No jo, to je štipná, ale. Já. Štipná holčička, pojď se, co jsem. Moje. Dělej, počkej, dělej, můžeme jít domů. Pomějte se, co ona tak vytváří, že se to znovu narvá do kapsy, tak to. Co řekla jsi, že si trošku mřízí do kapsy? No. Ne, já to prostě nandala. Já mám na. Pojď sem, pojď. Já mám na. Šrap, Magor. Promíchej to kurání. Právě udušen člověk ve stáji s kořicí. Pojď s tím žrádlem. Já jsem se vám přidusila tou s kořicí. A co mám říct? Jsem u koní. Okolo mě jsou koně. Aha, to je zajímavá informace, jsem nikdo nečekal. Já si myslím. Jsou zvířectvo, tady je vlkodlak. Teda vlkodáv. Miko, kam jsi zmizela? Já jsem nějak odešla. Nevadí. Peťas. Tam zádu je to temné. Koni, kde seš? Zde vidíte? Koně. Na tatínku. Co to je? Kořice, dávaj, kousej. To nejde už kousnout tady. No, jako ne, musíš kousat. Vytrvej. A co se stane? Nic nestane. No. Jdeme dobrý, co? Výborně. Ahoj. Čau. Tak komu by nechutnala syrová brambora? No, mně třeba ne. Cože to? Co jsi to řekla? Jako ty fakt... Dálko, nechci odložit ten telefon na chvíli ještě. Ty, vždycky jsem nepřítel těhleté výdele, teď je nesmyslný nudliček a teda mě je to hrozně dobrý. Nesmyslných nudliček. Co ti na tom tak chutná? Brambora. Brambora prostě. Jsem chodit jen tu brátku, to teda tam taky vypadá pěkně. Ta tam umí vždycky potěšit, vy? To vypadá tak, že jak idiot. Prosím. Lechta. Jdeš spát, dobrou noc. Jako fotky jsou hezký, tam to pozadí, to je tak jediné, ty mraky, jo. Teď je to pravká chodokola. No to je tady všechno pro tvůj jorkšek tady. Já jsem vděčná. Tak právě tady ležím na gauči, čekám na to, než budu moci jet na podcast náš a stříhala jsem teď video. Je to prosím vás, já nevím, jak je to dávno. Je konec listopadu a tohle je začátek září, takže jakoby je to hodně dávno, co jsem tohle video natáčela. Snad tady slyšet a poslouchat. Kontrola zvuku proběhla v pořádku, až na to, že tady je spoustu ruchů a vyjmu kolem, nevadí. No, takže doufám, že se vám líbilo video s Beátkou. Já jsem opravdu dlouho nestříhala, nedělala video, takže jsem možná trošku vyšla ze cviku. Ale doopravdy jako mít tátu a Beátku na koních je docela srandovaně a ty jejich komentáře pořád to mě úplně zabíjí. Jestli byste chtěli nějaký prostě jakoby video s tátou a s Beátkou, tak mi napište komentář jako nějaký, já nevím, nějaký
úplně jako něco třeba i mimo koně, jo? Třeba nějaký 7 seconds challenge, nebo klidně na koních tohle, co až na to, že teďko nezima, tak se pochybuju, že tam vytáhneme nějakou delší dobu. Ale můžeme prostě udělat nějaký takovýhle video, tak mi dejte vědět do komentářů, co byste právě chtěli vidět třeba z tátu SBO, protože si myslím, že by to byla celá sranda. Právě jak jsem říkala na začátku videa, jak prostě není moc času na vlogování a tak už vůbec není čas na stříhání, jo? Ono prostě na vlogování by se nějaký ten čas našel, ale mě prostě trvalo celá dlouho udělat to video, takže na to právě moc čas není. Tak pokusím se aspoň jednou za čas něco takhle udělat a uvidíme, jak to bude šlapat. Takže se uvidíme příště, možná za díl, možná ne. A tak, takže dejte odběr, sledujte mě na Instagramu a tak dále, napište mi ten komentář. Děkuju, tak pa.